Ahoj, jsem Maki a vítám kasinovšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Respektive Venda tady zašel do těch dveří. Dneska tady máme opět. Já vím, že už je to ohraný, jo, ale zase jdeme utíkat z pizzerky. Ale prostě já za to nemůžu. Ty lidi to dělají, ta pizzerka je hold oblíbená. Než ne, celkem mám chuť na pizzu. I když jsme ji nedávno měli, to je pravda. Bychom si mohli dát, jo, no. Ne, nedáme. A, ne. Dáme si něco jiného, sice nevím co, ale něco musíme vymyslet. Máme tady kacenu, kdy vlastně já jdu do Bobovy pizzerky. Znáte nějakou pizzerku, která se by se jmenovala Bob? Bobova? Ne. Já si taky ne. A teďka mám takový divný pohled, teda ne, že ne. Jinak, co bylo dost zajímavé, tak když se hned připojíte, tak dostanete hned budget, že jste vyhráli, což trošku moc jako nesedí. A... ale musí se nechat, že tady je moc hezký místo, viď? A vybíráte pizzi. Pizza! 0 ze 7? Počkej, 1 ze 7. Oh. Jako moc hezký místečko a rovnou vám i ukazuje, že máte jít do pace? Jo, asi jo. Mně se hrozně jenom líbí, že máš v podstatě tady udělaný jako takhle NPCčka, co tady jako jsou, víš? Mně se líbí ty pece, ne že ne, prostě co si budeme, vždycky nejlepší pizza je prostě z těch pecích velkých, jak jsou. Někdy to tam mají, někdy ne, většinou teďka už se to nahrazuje na to takový ty malý... nevím, čemu bych to přijel, nějaký trouby, jo. Počkej, ty si tady děláš svoji vlastní pizzu? Tam ještě nejsem, zatím je tady kecá nějaký... No, on říká, že si musíš dát nejdřív ty věci na pizzu, než jí dáš krev. Do pece. Prosím, krev? No, ty používáš krev jako tu červenou věc, dobře. Potom tam teda máš dát limbs, což jsou teda prej nějaký jako střeva, nebo něco takového bych očekával. Boogers, to teda nevím vůbec, co je. A nails to jsou nechty, protože bych tam něco takového dával. Dobře, dávám done. Ježiši. To už to máš jako. Jo, já jsem tam něco naplkal, prostě jsem jenom to držel a něco jsem to tam dal. Počkej, tak já to dělám trošku víc poctivý než Venda. Dobře. Třeba takhle, jo, jakože něco, aby tam bylo. Já udělám jako zelený, aby to vypadalo jako hezky, jo. Jako fakt jako nějaká pizza, řekněme, jo. Tohle vypadá jako špenát, jo. Budeme říkat, že tohle je špenát. Špenát. Takhle na to a tady takhle dáme, jak se to bude rozkrajovat. Fuj, tohle nechutný a to dáme třeba takhle, jo. Já si myslím, jako, že dobrá pizza, jako, že jako bych si ji dala možná. No spíš ne, ale vypadá to dobře. Napište to lidi i do komentářů, jestli byste si takovou pizzu dali, jo. Přesně tak. A já jsem řekla, že ji budu i papat. Nikdy nevíš, jako co se dál s tou pizzou bude dít, že jo? To je pravda. Mám 2 ze 7. Ano, já taky děkuji. Tak? Vážně tady musíme otvírat vždycky dveře. Tady je rozlitý mlíko, nebo co to je? To je to těsto, ne, nějak? Asi jo, hele, tady máš maso. Energeťák? Ne, to je řetkev, ne? Já nevím. Ale to je dobře, jak to otvíráš ty dveře. Ano, musíme mít klíč. A mám this way. Mlhu. Mám klíč. Protože my jsme v mrazáku, že jo? Ježiš, on je tady, počkej, já ten klíč nemám. Kde tam je ten klíč? No tam na té polici byl klíč. Já ho tam neměl. Tak ho máš někde jinde, já jsem kurňa. No on jde furt za mnou. To je blbý, ne? Počkej, to je mega, ty mega jsi ten energeťák jako vzal. Jo, za robu chci nesvářit. Jaký energeťák? Ne. Ježiš, žádný energeťák. Ježiš, já už tady ale ten klíč nemám. No, jakože ty jsi ho podobně sebral, jakože jsi ho sebrala a už ho nemusíš sbírat, ne? Ne, já ho musím ještě sebrat určitě. Takhle. Počkej, furt jsem v mrazáku a hledám. A tady klíč. A kam mám jít teďka? Ježiš, mám klíč. Se mnou. Mám klíč, dobrý. Open, dobrý, tak jasný. Já vůbec nevím. Já jsem se teď chtěl otevřít dveře a nešlo to. Mám to, došlo jsem to. Sice divný, že my jsme šli do rovně a tam, no dobře, to nebudeme asi rozebírat, my na to musíme říct, teda najít. A nevíš, kde to je přesně? Já jsem šla prostě random. Okej. Okay. Asi ti hold nepomůžu. Dobře, a jak ty za sebou můžeš zavídat i dveře, tím pádem můžeš jako takhle zdrhnout v podstatě. Ty jsi tam procházela nějakýma dveřma, mama. Maki, já jsem našel secret. Já mám badge secret, že jsem našel, cool. Tak si taky, já se chci vrátit. No, ne, to už asi ne, no. Dobrý, tak nevadí. Dobrý, ale našel jsem teda konečně už klíč, že jsem se jakoby vrátil a teďka musím teda najít nějaký správný teda dveře, nebo? Asi jo, já tady zatím přejdu tady přes takový lávky a budu čekat na druhé straně. Mám to asi. Interact? Jo, jsem tady. Skvělý. A řekneš mi... Neřeknu. Jako proto jsem neřekneš. Tak chtěla stihnout, než Vendek... Dobrý, tak nic, no.
Nechci mi říkat, ale bylo to moc jednoduché na mě. To bylo pěkně hrozný, hnusný, takový odpadky. No jako toho to byla pěkně hnusná odpadková voda, po který jsme teda... Já to viděla, že tě to smete. Kurňa. Počkáme, teďka tady vyjeli, tak můžem. Tady lítají nějak hodně sakra... často. Kdo to měl sakra tušit, že ty tam vyjedou odpadky, který tě smetou dolů? Ty? Jak já to měl vyjedat? Kdy to bylo vidět, jak tam letěj. Já to neviděl. No, kolik máš pici? 3. No dobrý, já či si říkám. A tam nahoře koukám nějaká special další. Já nevím, to proto jsem jako, jo, je tam pizza. To je jenom cesta k té pizze, hele. Jo. Děkuji. A to vůbec nevadí, protože nám nevadí se, jak to říct, dojít no. si pro tu pizzu, protože ji vlastně chceme. Ano. Kdo měl vědět, že tam je nějaký sekáček? Kde je sekáček? Ježiš, a jo! Dobře. Přesně tak. Ono jako co celku rychlý a moc nevíš jako kde to, protože no nějaký zase stoky. Žež proč, já my jsme vylezli ze záchodu, můžete mi říct, jak byste se touhletou malou dírou, ještě k tomu, pokud jste někdy zkoumali záchod, jo. Ale tak tou, za prvý ta roura je celkem veliká, takže by se ani ta robloxová postavička tam nevyšla. A ještě zahnutá, jo, takže, no dobře. Já se jdu spláchnout jak v Harry Potterovi. No tady právě ti to, ne že spláchlo, ale jak se dá nazvat jako opačný směr? Já nevím. Spláchnout a odspláchnout zní divně. Spláchnout a vypláchnout. Vypláchnout, možná jako jo. Ježiš, Maki. Je. Co je? Přišla jsem o vlasy. Maki, tebe smetla pizza? Mě smetla pizza, ano. Smetlo tě těsto. Dostala jsem flákanec pizzou. Vážně tam je hlava? Ještě jedna? Secret? Je to nějaký secret? Dobře, tak nepůjde. Ty vogo. Takovou dobu čekám a pak najednou. Vážně tady jsou lidské končetiny? Ano. Jinak je hustý, jak tady máš ty odpadky, čuč. Tadeš, a jo. Ježišmarja, ten týpek, on tady hází zase těsto. Třídí odpad, tak to je jako dobrý. Jako, co se budem? Třídí odpad, pochválíme, jako i takhle zamořený pizzerce, kde zabíjejí lidi, tak třídí odpad. Jo, no, říkám, koukám, co je to tady. Teamwork. Ta pizza někde? Vůbec. Já chci ten teamwork. No, ale nemůžeme skákat na sebe, to nejde, to nefunguje. Já nevím, co máme tady udělat. Aha, buď tam. Čekaj, já tam vyskáču. Já už jsem to sebral. No tak mi to drž tým. Jo. Proto je to tým, jo mám widget, ano, teamwork, tak to je jako cool, sice je teda blbý, když to hrajete sami, takže prostě teamwork nebudete mít. No, já ne asi no. Můžeme říct, tady ty nože jako lítej tak jako divně. Já jsem se ještě ani přes jeden nedostal, protože vždycky mě to hitlo. Já teda jo, ale bylo to takový ošemetné. Dobrý, mám to. Skvělý, tak jdeme dál. Zatím jsem žádnou další jinou pizzu nenašel. Zatím taky ne. Tady nám lítají nějaký divný... Ježišma, neříkej mi, že musíš přes ty odpadky přeskákat. No, hele, nevím, ale... Jo, musíš. To fakt, počkej. No tak to je otravný teda. Tak tam pizza není. Musíme jít... počkej. No! Byli moc daleko. Jo, byli fakt daleko. Já si spíš myslím, že my jenom oba dva blbě skáčeme. I to je možný. Chcem se tam přiskat do hlavy. Okej, tak máme asi velké hlavy. Já, vážně jsem se tam střískat. Mám to, konečně. No ten balkonek, tady jsem se třískat do hlavy, takže stejně byste museli čekat, než vás to dojede jakoby dál. Jo. Co tady? Joha, interact? Oh. Ty musíš očroubovat tady nějaký... To je cool, vy fakt musíte to takhle kroužit. Oh, to je cool. To je kravina, já jsem taky říkal, proč se to nehejbe, najednou když jsem začal hejbat, tak něco. Dobrý, tak hele, dělám poslední šroub, si se nechal proč. Asi zkratujeme a tlačítko, zkratujeme asi ty dveře, ano. Dobrý, jdem dál. Dobrý. Teď se teda vyrábí ta pizza, já na to koukám. Toxická pizza, kde těsto dělají z lávy. Jo, ale zase na jednu stranu je to originální. To je pravda. Dělají svoji originální pizzu. No, jako jo, no. Možná budete mít jako břichobol nebo něco takového, ale
Myslím jako, že dohaj, musí to být tak tlustý, že asi jako netrápí. Ty kráso, Maki, jak tady furt neustále mluvíme jenom o týpice, tak já mám hrozný hlad už, jo? Tak to je blbý. Ty vodo... Jenže já si pak pizzu dám, ale ne klasickou. Dobrý, tak si teďka projdu a teďka musím sem, jdeme tam, díka. Mám to. Bylo to super. Jen, tak. Jo, tady máme. Tady fakt jako musíš počkat. Moji fakt strašně rychle vyskakujou. Aha. Dobrá, tak jdeme teda jeden spike po jednom. Ale dobrý spike je teda. No ale ty by tě rozbombili hned, jo. A ty by tě propíchli a mě by znemrknul. Nasi. To by byl pěkný hnus. Ne, co? Dík byli dole! Tak takhle. Co je za problém? No, tak žádnou znova, no. Tady bych třeba čekala, že jako by tady na těch pásech, třeba vzadu vždycky, takže by tam byla ta pizza, kterou musíte jako sbírat. Tak jdem dál. No já jsem si všimla, že ses nějak ke mně spawnul. No, tam byla nějaká možnost, že to bylo zadáčo, víš. Jo, jasný, to určitě. To je Wipeout, ne? Wipeout, co? No, tak ne, no, dobře, no. Tady prostě jenom, nesmíte šutr vytlačit. Má smečko dal interakt. Počkej, něco ve vodě. Dává se voda dolů, kanál. To začalo bublat. Tlačítko. Ještě nějaký tlačítko, tak zmáčkneme tlačítko. Sice nevím, čemu to je. A otevřou se dveře. Cool. A už tady máme dokonce ohýnek. Tam se asi nejspíš ta pizza peče. Jo, ale tak čemu by tam byly ty trouby? To, že jsou zbytečně. Fakeový? No, to je jako tak jako na oko. Dekorace pro lidi. Jo, přesně to tak. To je jako větší vzrušo, víš? Taková ta atrakce jenom. No, pravda. A počkej, hele, tady máme nějaký trysky. Aha. Ježíš má, tak dobrý. Tak tady si musíš vybrat správné dveře, protože tady jsem teďko šel do meeting roomu a najednou tam na mě vyskočil, jo? To je let. Já jdu do kitchen. Správný? Ano. Oh, čučem na to. Jak úplně rozporcoval tady nějaký, nevím, týpek, který asi chce žrát, nebo nevím. Má hlad, no. A počkej. My jdem do trouby. Dobře. Mně tam se dává pizza. Jinak já mám pizzu 5 ze 7 kousků už, jo? Cože? Tady byl skrytej, no, já jsem ti zrovna říkal, že je, a najednou ty už jsi byla tam. Oh můj bože, počkej, proč tady dávám co? Jo, ty musíš interagovat s některýma, který ti je zčervená, tak s ním musíš hned jakoby nějak jako... Já to jsem se nešla, pardon, tak musím koukat, ještě dva a budu to mít... No to je strašně rychlý tečko, to je hrozný, já jsem to nedal, já to jo? Si děláš srandu, prostě to ten poslední tak byl tak extrémně rychlej, že jsem to nedal. A co tady máme dělat? Já jsem tam důle něco zmáčknul. Jo, já předtím taky teďka už se mi to asi neudělalo, tak nevím. Tady jediný, co jsem tak jako jsem zmáčknul nějaký to tlačítko a to bylo všechno a jako... Aha, WTF. Jo, aha, ono se tady otevřelo, no. Jo. Myslím, že bude boss tady, podle jo, mě. Jo, asi pravděpodobně ano. Tak tady tak zmáčknem teda tlačítko. A budou po nás házet pice nebo co? Ne, on se tady objeví. On tady jenom leze dolů. Víš, taková opička, dobrý no, tak dobrý, aspoň teda už máme teda respektive jakoby boss battle. Ano, tvoje cesta končí zde. Dobrý no. Ano, musíš yeah. Si říkat, že má strašně hezký půlměsíčky jako oči. Víš, jak ho zabíjíš, ty po něm házíš pizzu. Tu pizzu. Já jsem říkala, ale řekla jsem teda, že mi on po nás bude házet pizzu a on po nás dává ketchup. Jo, stříká na nás ketchup. Dobrý, Žiž. Takže vlastně ty jenom běháš ze strany na stranu, aby se vyhnul tomu ketchupu. Aspoň, že to není hořčice. Ale jako je to hrozně cool. Jo, je to zase něco jiného, taky lepší možná než nějaká ta bazuka. No ne asi, vždycky ty bazuky, tak ty už jsou hrozně ohraný. Jinak, aha, víš co my vlastně děláme? My se ho snažíme předspat tou pizzou, všimni si na ten jeho pupek. Jo. Já musím Ježišma. Mě zabil? Ty musíš dobrá, potom na krabici totiž. No, protože tam najednou začal ketchup prostě tect nahoru a takhle no. Jeha, tak to ještě mě asi nemám. A, už mám i ketchup, dobře. Prosím. A to bylo jako co? No, musíš skočit. Kdo to měl tušit? Ne asi, proto jsem já taky umřel, že jo? Ty bože, no dobrá, tak ještě jednou. Jedno skáknutí mám, respektive druhý skákání mám, já se nesoustředím pak, že mu musíš furt dávat to do té držky další. A ono mu to neubíjí, když mu to dávám, protože jak je zezadu. Jak jde no?
Dobrý, já si počkám. Já se radši budu soustředit na to skákání, protože to je asi jako důležitější, než to, že budeš hrát. Co to si děláte, prdel? Já už to nehraju. Poslední mi chybělo. Tak jo, Maki, já už jdu teda konečně teda do finále. Jediné, co se stane, tak se otevře ti takhle jako garážový vrata, se ti otevřou a ano, můžeš... Zádu. Ty naskočíš v podstatě na takový ten rozvážecí skútr na pizzu. Aha. A vlastně odjíždíš odsud. Ale tady se musíš ještě vyhybat, koukám, autům, který okay. Tady na tebe najíždějí, Ježíši Kriste. Dobře. A vlastně dojedeš tady, koukám, k nějakému baráku. Ano. A předpokládám, že to je teda asi náš barák, nebo nevím. Ne, ty doneseš tu svoji pizzu, kterou jsi udělala předtím. Já to chci vidět. Počkej, komu ji donesu? Pomalu, a jestli se otvírají dveře a tam je bílo. A to je všechno. Oh, Maki to udělala, cool. Mám to, dobrý, tak já jdu teda zpátky, ty se rozpad, ty mě moc nezajímáš. Aha, tam je další děsivý týpek. Ale tentokrát to byl Maki nějaký námořník. Okej, okay. Dobrý, tak to mi stačí, teď už máte zase moji obrazovku. Jdeme si teda sednout na skútr, který, aha, už jedu. Už dratím, vidíte, z toho Maki dratí, sice jí to je trošku velký, ale to nevadí. A je takový městečko, svítí se tady autíčka, pojedeš tady nějaký auto. Trošku mě smetli. Měla jsem jim dát asi okay. Přednost. Dobrý, jsem teda u toho baráku, ne že ne, ty auta byly celkem rychlý, takže jsem vždycky radši počkala jako těch spajků. Ježíš pak jo, to, i když ta náplň té pici byla úplně trošku přede mnou, takže já ji vlastně neuvidím. To je blbý. Bílý dveře, až tak tam má osvětleno, asi jo. Ano, týpeček, námořník, pravda, měl si pravdu, sice tu pizzu jsem bohužel tolik neviděla, ale nevadí, jsme teda na konci a my jsme získali teda 5 za 7 pic, teda pokud se nemýlím. Jo, jo, přesně tak, no. Tak to je celkem teda škoda, nebude tady ještě nějaká taková schovaná, asi ne. Je to škoda, nevadí, pokud jste si to zahráli, tak a jestli jste našli všechny pici, tak mi to napište do komentářů. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Pizzu si asi teďka nedám, hlavně tu, co jsme tam dělali. Ale nevadí. Třeba příště my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.